Pozadí nemají? Pozadí nám je to jedno. Kluci, vy jste asi staronová posádka, protože úplný nováčci tady nejste. Loni jsem si vás všimnul, sice fotku jsem měl jenom jednu a to ještě v držkopádu, když to řeknu takhle ošklivě, pak už jsem vás neviděl, ale dneska už jste úspěšně projeli celý závod. Tak se mi představte, odkud jste, jméno, příjmení a... My jsme z Havraně, ze tak severu. Trošku specifikovat. Sever Čech z vesnice jménem Havraně. Přiznám se, přibliž nám nějaký město poblíž. Most, když je most Žatec, je to mezi Mostem a Žací. To už se chytám trošku. Je to trošku dál, je to z ruky trošku tady odsaď, ale... Vy jste v podstatě z toho okresu, kde tam, řeknu, moc posádky nejsou, je to tak? Vůbec. V Řežoští akorát vyšata. Jak se vám tady jelo? Jako jelo se perfektně, no, ale nemáme naježdí, no, prostě se to trénovat. Začne nám starty. Ještě se vrátím k tomu loňsku, co to vám tady stalo, protože loni jsem vás fakt zachytnul jenom na startovní. Jsme jeli jediný závod, nejeli jsme nic. A techniku máte teda stejnou jako loni, nebo? No, máme. Vyhrát prostě. Tak se nám ještě představte jméno, příjmení, hele, řidič, kdo je? Jsem já, Petr Kolenčík, starý 50ník. A ty děláš teda tu opici na tom? Fára, Petr Kolenčík, syn. A stíháš mu, tátovi? Zatím je vaše. Táta nestíhá, no, musí přestat pít pivo. A měli jste nějaké zkušenosti z dřívějška se sidekárama? Vůbec. Jezdím motocross. No a povídej, co je lepší sidecary nebo motocross? Oboje má